Kdo z toho nastavení, o kterém se tady bavíme, 90. let profitoval? No, ti dodavatelé, zcela jistě. Takže ti dodavatelé těch systémů profitovali z neznalosti státu, kterému pak mohli navyšovat nebo dávat ceny, které ten stát prostě platil? Je to tak? Myslím, že jo. Jakoby, tak je to logický postup. Vy si někoho jako zaháčkujete, vlastně napíšete ten program nebo tu aplikaci tak, že nikdo jiný na ní pokračovat nemůže. Vlastně celkem máte hodně dobře pod kontrolou ta data, takže když stát řekne, hele, vy jste dost drahý, já bych to dal někomu jinému, tak vlastně nemůže. Jenže právě na takových systémech stát dosud v mnoha případech fungoval. A podle IT expertů na tom neměl nic změnit ani nový systém digitalizace stavebního řízení v podobě, ve které ho připravovala minulá vláda a ministryně Klára Dostálová. Tam mi to přišlo, že se opravdu vracíme do těch devadesátek, kdy někdo ve Fábi, v Felicii bude objíždět republiku a instalovat aktualizace toho programu na jednotlivé stavební úřady, což je vlastně jako zásadně drahý a vůbec jako neodpovídá té moderní době. Já si myslím, že se dá utratit za IT systém cokoliv. A tady ta republika je zvyklá na IT systémy za miliardy, které nakonec nefungovaly. Víme, jaký tady byly některé slepý uličky. Mně je sympatický na té snaze ministerstva to udělat za rozumný peníze.